ústavu a v 79 letech skončil jako aktivní operatér. Neznam, že by už jako ne, ale jako nechtěl, aby pacienti si mysleli, že jsou úplně to ošizený, když je operuje velmi, velmi starý člověk. No a potom teda zbyla spousta času a on se věnoval problému aktivního stáří. On už předtím pravidelně cvičil. Měl takovou sestavu, kde byl nějaký běh a nějaké cviky, které měl takovou konstantní sestavu částečně s činkami a on to všechno vlastně strojnásobil. Takže on začal v těch svých 80 letech vlastně více jak 3 hodiny denně se zabývat tréninkem velmi, velmi intenzivně. Vlastně prodloužil ten běh na 5 kilometrů, i když to nebyl soustavný běh, on říkal, že to byl takový tak indiánský běh, a ta jeho sestava byla jaksi mnohohodinová, až je to prostě podivuhodné, kolik času se mu věnoval. Napsal v roce 96, napsal knížku právě Přemožení stáří, kde popisuje teorii toho svého přístupu a popisuje i první zkušenosti s tím. Píše, že za půl roku, co tedy zavedl to cvičení, masivní, tak 5 hodin denně, masivního cvičení, takže pomládl o 10 let, doslova takhle to píše. Ale to potom, jako on tam píše takové ty konsekvence, jestli mu to stojí za to, prostě 5 hodin denně si lámat tělo a tak dále, že on byl velmi, velmi populární, s ním byly taksi rozhovory, vystupoval v časopisech a mluvím o tom, protože on neměl úplně zdravé srdce. On měl kardiostimulátor od svých asi 75 let, měl kardiostimulátor. Přesto takhle, jak si mohutně cvičil. Ale po asi 3 letech toho jeho programu cvičebního, takhle masivního, toho 5-hodinového denního, tak najednou se mu ta situace zdravotní se tam zhoršila velmi, velmi radikálně, musel to cvičení omezit a postoupil operaci. Po tu operaci postoupil v Německu, jeho dcera, taky kardiochirurg mu vyjednal operaci v Německu a ta operace byla relativně těžká, stála ho dost peněz a to paní mu odoperovali a on se vrátil a všechno to říkal proto, že potom co po té krátké rehabilitaci po operaci znovu se vrátil k tomu cvičebnímu programu a znovu začal s tím cvičením, jako cvičil před tou operací, takže vlastně dokončil ten experiment, to vlastně nekončil, to padlo na 5 let. Půl roku nedokončil, protože, jak říkám, v roku 2002 zemřel. A je to takový příklad, včetně tedy teorie, on to samozřejmě je podložené i teoreticky, jak se dá vlastně v tom masivním cvičení najít něco, co by se dalo nazvat elixir mládí. Takže do aktivní stáří samozřejmě všeho zmírou, tohle to zřejmě taky uvádí, jako že to je jistý extrém, že? Ale prostě aktivní stáří je to nejlepší, co se může tomu starému člověku jaksi přihodit. Tam jde o formu nabídky, jestli si pomůže sám, nebo mu pomůže nějaká instituce, nebo mu pomůžou asistenční služby, které k tomu účelu samozřejmě musí být školeny. Jak jsem už říkal, je v tom té argumentaci třeba racionální přístupu a málo přístupu emocionální. Pane profesore, kde no, tak já, no, my to teďka nepomentat. Dostávám se do finiše, představuji si, že ty racionální přístupy by měly doprovázeny větším akcentem na jaksi emoční stránku věci. Existují určité programy pro seniory napísané, ne vždycky jsou kvalitně zajištěné, ale existuje to a je třeba více akcentovat tu službu, jaksi teda zajiští
která zajistí lepší prožitkovost toho obsahu. Protože vlastně ty programy by měly být jaksi spontánní, jaksi plynout přirozeně. Východiskem by měla být akcent na tělesnost toho seniora, aby se tedy jinak zabýval svým tělem, ne jako, jako instrumentálně, že to je tedy věc, kterou zvládí boj, ale jaksi pozitivní pohled na vlastní tělesnost, více hravosti a kreativity do těch cvičení, více prvků tanečních. Často se ty seniori bojí ve smyslu sebeprezentace určitého zkratnění, ale ukazuje se, že je možné těch kreativních, herních a tanečních prvků použít. Také sociální aspekt cvičení ve dvojicích, poskytování si vzájemné opory, odezvy, to všechno jsou důležité momenty, které jsou často přehlíženy. Samozřejmě je třeba využívat těch motivačních prvků, prvků humoru. Pozor samozřejmě na humor, který by měl charakter ironie nebo nějaké kritiky, to nedělá dobře. Atribuční věci, že to je vlastně to přisuzování těch výsledků. Tady zase to jsou obecnější úvahy o tom životním stylu, jak to stáří, je třeba brát. Znovu se vracím k těm autentizačním procesům, že člověk, který sám rozhoduje a že tedy snost, ten starý člověk, by měl hledat v určitém moudré neskuhrání a humorné nadhledu, což mu tedy samozřejmě pomáhá. Takže tím jsem to probral ten světem, to jsem zase se vrátil, pardon. Děkuju za pozornost.